Però sono tecnico, passo e dalle che ho le mica. Si disse uscì stava che vuole, ma è no da ogni cura del blast. Per svedomi spadla do vody. Utíkali dlouhé minuty a dívka plesala ke dnu. Když se pod vodou probudila, zjistila, že se může nadechnout. Celá vylekaná běžela domů, kde si chtěla uvařit čaj. Byla si však jistá, že do konvice napouštěla studenou vodu. Pouhým mávnutím se začala voda vařit. A tak zjistila, že má magické schopnosti. V době sucha zachránila svět, protože mohla zásobit vodou celé lidstvo. Tak se zrodila potom umrť, která umí. Přemysťování skrz vodu. Měnit teplotu a objem vody. Dokáže být pod vodou i několik hodin. Umí ovládnout mořské podsvětí. Ve vodě se pohybuje velmi rychle. A zásobuje vodou celý svět. Všechny panouky uvězní ve vodním světě. Zachrání tak celý svět.